Dobrý den. Buď zdrav, kam jedeš? Na pole za posádkama. Možná, že už bys to měl přenechat soudruhu Pouzarovi, on to za tebe tady dodělá. Teď se o tom nebudeme bavit, to si rozebereme večer. Tak jeď, no co stojíš jako mamlás? Chcete mi dát taky padáka? Kanceláři je schůze brigády, pojď tam. To je hezký, ale to se mě netýká. Je to svolaný ředitele. Povědám ti, že se mě to netýká. Soudruha Pouzara vám doufám představovat nemusím. Všichni ho dobře znáte. Jen vám povím, že od zítřka převezme funkci vedoucího brigády místo soudruha Kubánka. Soudruh Pouzar si rozhodně udrží autoritu u všech, opakuju, u všech členů brigády. A nepochybně ji dovede domů tak, aby bylo všecko splněné na 100%. No co je, Vildo? A řekni to na vás. To dopověste soudru řediteli, já počkám, až bude různé. To můžeš už teď. Vy už nebudete? Ne. No, tak já bych se chtěl zeptat, kde je Kubánek? No, to nevím. Kdo ho viděl naposledy? Já? On říkal, že se o to netýká. No, tak z toho bych vyrozuměl, že vy jste mu o tom padáku řekl už odpoledne. Ano. Se pak nedivím, že měl o tomhletom večírku původně lepší mínění. Klid, chlapci, klid. Takhle se nikam nedostanem. Ještě někdo něco? No? Já tomu všemu možná nerozumím, ale proč od nás Vítě odchází? Soudruha Kubánka odvolávám proto, že se mu nepodařilo udržet v brigádě kázeň. Nemá na takovou funkci dost autority. Jakože ho neposloucháme. Přesně tak. A kdo ho neposlouchá? To vám snad nemusím říkat já. Pouši,
Hele, myslím, že je řeč o tobě, tak by si se k tomu měl vyjádřit, ne? Proč já? No mě za nohy z mašiny netahal. My už jsme se dohodli. S kým? S Kubánkem. A na čem? Že tady můžu zůstat. No, takže je to v pořádku a furt se praží za kočárem. Tak úplně v pořádku se mi to nezdá, tady na dvoře totiž stojí překlopený kombajn. No a ten snad nepřeklopil brigádira, tadyhle Pepa Tichý, ne? Soudruh Tichý snad do toho pole vjel na něčí příkaz, ne? A kdyby mu to Bohuž neodmít, no tak Pepovi nemusel nic přikazovat. O to tady snad jde, že to nařídil, přestože Straka do toho pole vjet nechtěl. Já tomu stejně nerozumím, proč tam Bohuž nechtěl jet. Bouši. No co, bál jsem se, byly ty deště, půda se mohla sesout. A přitom stačilo počkat 2 nebo 3 dny, až by to pořádně vysklo. Ale se mnou se nic nesesulo. A proč si to vedoucí mu neřek? Já mu to řek, ale on to považoval za odmítnutí poslušnosti. Já už to nemůžu poslouchat, takovou leč prolhanou. Žádný vysklo, suchý je to až dost. A na tom svahu víc než kde jinde. A taky se Pepíkovi nesesula žádná půda, ale rupla mu pravá přední pneumatika. Mohla prasknout, až když se mašina poroučela. To mohla, ale to by musel nejmíň prasknout portál a ten je v pořádku. Byla to pneumatika, já taky vím, proč praskla. Proč? Já si ji dobře prohlíd, když jsme to zvedali, já ji vyměňoval. Ta guma byla zrasovaná už předtím. Tam bylo 7 pláten ruplejch a to, co zbylo, by neudrželo ani mopeda. Natož mašinu, která sjíždí do Muldy a v bunkru má ještě 20 metráků obilí navíc. A jak to, že byla tak zrasovaná? Protože dělal v noci hajný umelouch a jezdil s tím přes ostry šutry a kořeny. Jak to víte? Byl jste s ním? Nebyl. A právě protože jsem ho nevzal s sebou, tak se teďka mstí a vymýšlí si. Že jsem s tím, to je asi pravda, protože si se mnou vždycky zacházel jako se psem. Ale nevymýšlím si vůbec nic. Ani to ne, že jsi byl ráno vospalej a vůbec si nedělal prohlídku stroje. Je to pravda? Vymýšlí si. Já si nic nevymýšlím, já jsem poctivý chlap, ale on je hlavou na podrazník. Počkáme si na výsledky šetření a pak z toho samozřejmě vyvodíme přísné sankce. Tady půjde o nějakou chybku, soudru řediteli. O jakou? Vy jste přece ty přísné sankce vyvodil už před tím šetřením. Jaký? Našeho vedoucího jste už odvolal. Kubánka jsem odvolal za něco jiného. Můžeš nám říct za co? Za neuposlechnutí mýho příkazu, že za ten kombaj má sednout Straka a ne Tichý. A za takový věci je normálně ztráta důvěry. A co měl teda dělat, když mu Straka odmít splnit příkaz? No co měl dělat? No rozhodně se s ním neměl rvát. No co teda? Normálně zavolám vedoucímu střediska nebo mě a my už se s ním vypořádáme. No může mi někdo říct, proč to neudělal? Kam jdeš? Já se hned vrátím. Já jsem ještě neskončil. Řekl jsem, že se hned vrátím. Já jsem tady. Co to je za nesmysl? Tam se za tebe bije celá parta a ty ses jako milost pán rozhodl, že tady budeš trucovat a dělat mučedníka? Nemá to cenu. A co má podle tebe teda cenu? Všechno už dávno rozhodli, tak co tam budu dělat? Co tam asi děláme my? Tam mlátíme piskem za nějakého poseroutku, aby jsme dostali z maléru, ne? To je od vás hezky. Už jdi vykašlej na tvý díky. Zvedni se a pojď tam se mnou. Pojď. Naposled, budeš se mnou nebo ne? No tak kamaráde, to ti teda povím, ty se mnou půjdeš, kdybych tě tam měl vodný v zubech. Co je? Přijeli pro starýho dědu knížka. Hochu, ať mě nikam nevozej, já chci umřít tady. Hej, to přece vrátíte zase. Hej. Já chci umřít tady, nedovol to, synku, nedovol! Thank you.
Dobrý večer. Proč jsi nepřišel? Já myslel, že to je schůze brigády. Taky jo. Já jsem byl ale odpoledne z té brigády odvolán, tak jsem tady neměl co dělat. Rozebíráme tady právě, proč jsi mi nezavolal, když Straka odmít vjet do toho pole a místo toho si vrátil kombanti Chýmu. Někdo mi řekl, že mám z kombajnérů strach. Tak jsem si chtěl poradit sám a ne hnedka žalovat na ředitelství. Tím si ovšem na sebe převzal riziko veškerého dalšího průběhu události. Jsi si to vědom? Jsem. I to, že za to poneseš všechny následky? I to. No, tím je to jasný. A já nemám, co bych k tomu dodal. Jak vidím, tak vy taky ne, tak vám přeju dobrou noc. A zítra zase do Rachoty. Pojedeš ráno se mnou? Jo, rád. Jak se mi nechce spát? Nemáte chuť zahrát chvilku Mariáš? To teda nemám. No to je škoda. Snad se tam někdo najde. Ergo, nedělejte, že spíte. Sakra, já už se s váma párat nebudu. Nemyslíš si, že to odvolám? Ani kdybys mě tady zmrzačil a zmohavil, tak neodvolám. Co blbnete? Já o žádný odvolání nestojím, ale vy jste si oblík moje pyžamo. Já jsem kůň. Kde jste se tak drželi? Večer. Ochraní, kamaráde. Štěrní ruka v rukávě, už tě prvě, že nejsi, že bude za doma. Já byl taky jako na tému vidulníku, ale když ta schůze se tak vlekla. Jsem to řekl. Ještě ne. Ale už musíme jet. Běž. Pojď sem, ty snad ještě svatýmu přijímání, či co? Já jdu žádat o ruku. Ne, nevlvni. To se na starý kolena ještě dělá. Myslím samozřejmě na tvý starý kolena. No já byl taky překvapený, ale tady na vsi je všechno přísnější. No, proto taky se mnou podát spíš týhle katolně, co? Jedo, my na tebe máme takovou prosbu. Ale jdi. Teď zajímavý čiči, jak zamilovaný si vždycky mykaj. Dřív to byl samý já, teď samý my. No tak sáčkuj. Ty svoje prozbičky, ty snoubenče. Nemohl bys nám dneska počkat u dítěte. Cože? Já? To snad nemyslíš vážně. No. Já jo, postrach všech vdaných i svobodných koček tady v širokým okolí mám tobě dělat chůvu. To nemáte vábrlí?
No k tý právě jedeme. Je tady dobrý pivo? Slušný, ale já jdu spát. Nebo víš co? Pojď na jednu. Nemusíte dělat vůbec nic, Hedvička spí celou noc, jenom kránu chce čurat. A tomu už budeme zase zpátky. Zatím si lehněte na kanapě, můžete spát. Člověk to dá jenom po ten pocit, aby věděl, že tady někdo je. Nezlobíte se? Zlobím. Co bych se zlobil? To víte, o něco dospělejší společnice by je škodila, no. Kdybych měla, tak bych vás přece neobtěžovala, ale můžete si tady zatím vybrat nějakou knížku, tak prosím. No, děkujeme moc krát, pojď. Kanapé a kniha. Tak, Vildo, to je konec. To jsem to dopracoval. Mám. Lepších 7? Na tu si myslím. Sto? O tu mi jde. Se 7? Ta je tady. V červených? Na tu si už prosím nedělám nárok. Kdo je forhont? Já. Už nemáte žádných licitačních nároků? Ne, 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 mě do toho netahejte. V tom případě si přisvojím něco talon. Sto červených a tu 7 platím. To nebyla ta hrozná zkušenost minula, tak bych to hned potrestal. To je signalizace. Vždyť jsem nic neřekl. Jak to, že ne? Vy jste mu jasně naznačil, co máte v listě. Pánové, trochu tolerance bych prosil, mě ta signalizace absolutně nevadí, hrajme. Signalizace, nesignalizace, flek na tu 100. Re. V tom něco bude. Mlčím. Já taky. Ale nesu. Dvacet. Dvacet. To možné. Děti moje, stal se zázrak.
Vítězství u sudoměře. Tak, kamarádičku, máme na tebe 110. Což dělá 12x3, 20, to máme 10x3, 32, 32, 38, 40, flekovaná sedmička 80, tak to je 39,20 jednomu každému bratru upřímnému. No počkej, hujajá, kamaráde, to je málo, že budeš muset drobátko polepšit, víš, hujajá. Tak to teda moment. Páni s takovouhle kartou hrát červenou stovku, no to jsem ještě neviděl. Vážení supruzi, nemohli byste mě poskytnout jednu náhradnou půjčku do hry? To bychom teda nemohli. To by si těma prachama radši zapálil trabuko. Kolik bys potřeboval? Nic mu nebučuj! Hele, tady máš vacku na ten dluh a šbitec. Mohli jsme mu půjčit. A si ještě naposledy zahrali, tak moc neprohrál. Neprohrál, jo? Ten tady teď právě prohrál všecko. Pak tady prohrál svoji pověst Mariáčovýho Napoleona. To ty nepochopíš. Je trochu přehnaný. Co je přehnaný? Vůbec to není přehnaný. Já zavíneš to všecko ty. Já? Dobrý mě. Z toho kluka úplně zpitomněl. Do pytle. Zaplať to tady za mě. Na sa to nemůžu dívat. Si přebalit. Jo. Lidunka je unavená, já ji nechci, pojď. No, kde jsou plíny? No, tam je někde najdeš. Je to. Děkuji. Ale vždy ty, ale no tak nepláč. Ale to mužský vůbec nemají rádi, když takový krásný princezny kláčou. Ukáž. No, my se podíváme se tam. Tak. Je, holka, ty jsi mokrá, člověče. No jo. Počkej, no. Hele, striček vymění plínku, počkej. Kde pak máme nějaký plínky, no? Nemáme, že? Hele, koukej. Tamhle jsou pravičkový kapesníky. No, vidíš. Dáme tatínkovi kapesníky. Ať tatínek ví, co to je mít takovou cenunku. Počkej, no šup. Tak. No už to bude dobrý. No, tak vidíš, holka. A už je to v pořádku, kalhotky. Tak. Šup. Tak. No. Dáme do blížka. Podívej se, co máme. No, jsou, ano, ale bůno. Tup, ani, tak, tak. A už spinkej, spinkej, hezky. Spinkej. Tatínek spinká s maminkou, tak strýček bude spinkat s princeznou. Tak, šššt. Stará stezka vedla kdysi Oklahomou. Když jsem býval mladý, vyprávěl mi děd. Po ní každý kouboj, když se domů vracel, v sedle houpal se a svoji píseň pěl.
Benzín tam je. Olej mi drží ještě tak na 1500. A brzdy jsou taky docela v pořádku. Těch pár dní mě to snad ve štychu nenechá. No to určitě. Se tady mějte hezky. Hlavně, aby se vám něco nestalo. No, ty se měj taky hezky. Ale nic si z toho nedělej. Za půl roku potom nikdo ani nevzdechne. Vaše z toho vůbec jste dělal. Víťo, vykašli se na veškerý smutky. Nic nám byl otcem i matkou, my byli tví žáci, darebáci, no, tak se na nás nezlob taky. Ahoj. Těmu. Ahoj. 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 Čau. Nastavíme. Dobrá. Dneska vlastně. Jo. Jim to trvá, co? Nechybej. No, na to, že ti kombajneři mají k němu takový špatný vztah. No, měj se dobře, chlapče. Sice jako s mariášníkem jsem u tebe nikdy nevěděl, jak na tom jsem. A jako na brigádíra na tebe bylo spolehnutý. Jak to? Já jsem v tom lítal přece. No, ale dobře lítal. Polstvo, pozor. Přichází paní domů. Dámská volenka začíná. No, Víťo. Vy nás vážně opouštíte. Musím. Děkuju vám za všecko, bylo mě tady moc dobře. No. My vám taky. Na líbání jsem tady hned po něm, jo. Pardon. No a co mám vyřídit, Suzaně? Že ji pozdravuju a že mě to moc líto. Hlavně už prosím vás, jeďte, jo? A rovnou štrekou do Nepomuku? A kam jinam? No nevím, já se jenom ptám. Tady mě zastav. No zastav, co pak si neslyšel. Tady přete sem ve, teď mi napadej pokutu. Říkám ti, zastav, tak zastav. Pak si s tím jeď kam chceš. A co najednou ten kvalt? I tady není ani hospoda, ani trafika. My to ještě nemáme uzavřeno, soudruhu řediteli, ale už teď vám mohu říct, že ty vaši kombajnéři vyjíždějí na pole a mají ty stroje v nedobrém stavu. No to snad byl jenom jeden případ. No to je pravda, my jsme tam potom na ně vlítli a ty ostatní už byli v pořádku. Ale u toho převráceného byla pneumatika tak zrasovaná, že nebylo divu, že rupla. Spíš byl div, že s tím dojel až tam. Takže to bylo v té pneumatice? No rozhodně. Ale ty její plátna, ty nebyly načatý v ten moment. Prosím.
No jo. U nás se taky objevil takový názor. Toho, co to zavinil, mi rozhodně pořádně dlouho za volant vůbec nepustíme. To chápu. Když on předtím byl vždycky jeden z našich nejlepších. A to není nic platný. Nás se taky nikdo neptá, jaký jsme byli dřív, ale každý nás hodnotí podle toho, jaký jsme teď. Smíš to tady otočit? Jako co? Já myslím, že smíš. Tady není žádná tlustá čára. A kam to jako pojedeme? No kam bychom asi jeli? Tam, odkud jsme přijeli, ne? Do Malenic. Tak už jeď a nezdržuje. No tak jedem, mladý, jedem. Ty můžeš zůstat v autě, hned pojedeme zpátky. No já bych si to taky rád poslech. Přejeme všem dobrý chutnání. A jestli pak taky něco zbyde pro dva hladový krky. Vy jste tady? To jsme. A ty jsi tu inspekci už ukončil? Jakou? No jakou, no jestli je tady všechno v pořádku. To je, co by nebylo. To rád slyším. Tak to tady soudruhovi Kubánkovi zase přede a jedeme domů. Jak to domů? Strakonický dopraváci potvrdili to s tou pneumatikou a už se pořád neptej. Cože? Jako návrat ztraceného syna, jo? Kluci, já se posesou! Co na to říkáš? Na co, na tebe? No, lítám v tom jak nudle v mandasce. A je to zajímavý, ty jsi býval vždycky takový energický ředitel. To bude asi stáří, ne? Ty opravdu umíš potěšit. Já nemám v popisu práce těšit svýho ředitele. Mně stačí, když občas on potěší mě. Bouši, pojedeš se mnou, co říkáš? Já? Proč? Když tě z té mašiny nesundám já, tak to udělají dopraváci. Teď já na ní nejel, když se vybourala. A ty jsi měl ve svý péči, když se to stalo, ne? Ale já nechtěla, aby tam na to polevěla. Má to snad znamenat, že jsi o těch pneumatikách věděl? Tak já pojedu, no. No jo, ale... Koho dáme na ten kombajn? No to už je snad věc brigadíra. Myslím si já. Takovou mašinu přece klidně zvládne děda punčochář, ne? Vy jste mě ještě na starý kolena svěřili mašinu? Když na moje mladý kolena naložili celou brigádu, tak co? No taky se ti na začátku pěkně rozklepali ty. Thank you.
Dneska to asi na partičku nevypadá, co? To je mě vás líto. Proč? Ještě jste si měli šanci napravit reputaci. Oni si nemají co napravovat. Podejví, jo. Doktože ne. Aha. Tady zkrátka dobře došlo na moje slova, že jedinej, kdo je z Plzně a umí pořádně hrát marián, je nějaký prokurista Lichtnegr. Ale i ten po 16 hodinách hry podpadne, že jo? To jste řekl vy. Ale já si myslím, že máte nadějnej dorost. Ale zkrátka chce to, aby se to v těch hospodách opravdu pěstovalo. Ne promarňovat mládí někde na hřišti nebo v knihovně, že jo? Nejdůležitější je, abyste si uměla vybrat dobrýho pomocníka. Pak já mám výběr lehkej, protože já dělám velký lektery. Ke mně se kluci jen hrnou. Ale přesto o takový věci nenechávám rozhodovat nikoho jinýho. Ani ředitele ne. Vy mě špatně slyšíte? Prosím, já jsem... Já jsem se ptala, jestli je tu někdo od knížků. Ne, neviděl jsem nikoho. Ale říkali, že tu budou. To říkali, jo. Já se k ním zajdu podívat, jo? Ale ne, to můžem poslat nějakou omladinu. Ale proč? Já se rád projdu. Dobrý večer. Já jsem... Všichni tam na vás čekají. Promiňte. Děda nám umřel. To je mi líto. Jsem rád, že jsem ho ještě poznal. No, taky jsem tady pár hodin úředně nebyl. Teďka jsi se úředně navrátil, takže dobro zvítězilo nad zlem. Jo, chtěl jsem ti říct... Co? Jsem ti chtěl říct, že už se jich nebojím. Koho? No, našich kombajnérů tam. On ti někdo někdy říkal, že se jich bojíš? No jasně, přece ty, to už si nepamatuješ. No jo, to já jsem tě jenom tak zlobila. No tak vidíš, já jsem na to myslel ve dne v noci. A ty jsi na to teďka zapomněla. No tak,
Tak proč jsi za mnou nepřišel, ty jeden spravedlivý svatej? Proč jsi mě nenašel? Protože jsi tě našel druhej. Kerej? No tam ten, jak jsi ho zavolala? Jo, víš, to mě Pavel ani neřekl, že jste se potkali. Můžete si to říkat někde jinde, furt ty stejný řeči, kdo to má pořád poslouchat. To, že jsem ho zavolala, to byl první temný bod mých novodobých dějin. No a druhý temný bod byl zase ten, že jsem ho poslala zpátky. On si ten chlapec vlastně se mnou dost užil, třeba co se týče takových cestovních výdajů. Já bych vlastně měla každýho předem upozornit, že to se mnou asi bude mít dost těžký. I mě? To jsou naše holky. A to volají tebe? No jo, my se vracíme do hájovny. Ale prosím tě, nechoď tam ještě, jo? No, já ale musím. Já musím jít s nima, protože já za ně ručím. Já tě moc prosím, ještě tam nechoď. Já ti musím něco hrozně důležitýho říct. Tak říkej. No. No, ne, no tak prostě, no ne, já ti chci říct, že je mě strašně líto, že jsme takhle daleko od, že budeme tak daleko od sebe. A, no a přesto ti přeju všecko nejlepší. A to, no to já ti děkuju. Já ti taky přeju všecko nejlepší. Měj se hezky a pozdravuj a... Koho? Třeba po cestní. Já už jdu! Ano, viděli jste našeho brigadíra? Tady jsem. Učenče, kde seš? Tam se vedou slavnostní řeči a teď přijde řada na tebe. No pojď. A tak zatímco dřív sedláčkovi trvali žně 6 neděl i 2 měsíce, my máme sklizíno spolí za 14 a někdy dokonce za 12 dní. Je pravda, že on chudák byl na to sám, když to my máme zdatný pomocníky. A já bych teď rád nejdřív připil právě na tyto naše pomocníky kombajnéry z Nepomuku. Ať žijou! Ať žijou! Ať žijou! Chtěl byste za nás poděkovat vy? To z úvod. Co? No, že nechtěl. Proč? Tak celý tenhle ten výlet se spral o to, aby jsme tě uznávali za šéfa. No tak teď tě uznáváme. Takže vstyk, ruce z kapes a začni. No, no. Děkujeme za uznání. Hřeje nás to. Ale abych řekl pravdu, hřálo by nás víc, kdybychom cítili, že si ho opravdu zasloužíme. Petere, já chci jenom říct, že jsme měli pár malérů, za který je mi opravdu stydno, i když vy jste velkoryse přehlídli. Není snadný řídit práci, když všechno klape a nikde nic neskřípe. Ale udržet tu káru a zdárně dokončit dílo, když se vám všechno sype pod rukama, tam už se pozná, co je v kom ukrytýho. Že jste to dokázali, to je zásluha vás všech vůbec. Ale vašeho mladého brigadíra především. A proto solo pro brigadíra.
Zuzano, já jsem ti chtěl říct, že tě mám strašně rád. A je mě jedno, jestli třeba budeme od sebe daleko, nebo já si tě vždycky najdu, teda, jestli nebudeš proti. To já nebudu. Ale nebudeme tady dívky rušit v jejich pracovním úsilí, že jo? No to ne, to jde pak. Pojď, jdeme. Oh, ty jsi veliký. Protože jsi všechno překonal, já tě za to miluju. Ty moje dobro i zlo. Už o tebe vůbec nemám strach. Ty ho o mě taky neměj. No když já mám. Tak neměj. No tak nemám. Tak měj.